Nazdar volere, vítám tě u dnešního videa, ve kterým se poprvé pustím do Triple Threat Online a srovnám svoje síly s ostatníma real hráčema NBAka. Jdeme na to! Typek má 99-kovýho Paula George, protože je docela v pohodě. 98-kovýho Mitchella. To bude pěkný. Tak co, bráníš mě? Aha, dobré, kdo se opět. Vincent to tady zase přetáčí. Proč se nedankuješ, ty vole, co děláš, Vincente? Normální. Typek tady jede na mě fast breaky. Vincent to stejně nestíhá. Kámo, tak to je dobrý. Borec tady oběhne tři čtvrtě hry. Jo. Kámo, jak se říká, zlej na bič? GG boys. Typek jenom běží, kámo, co je? Co je za gaming? Vůbec nebrání ten borec, ten je nějaký zmatený. Vole, na to, co máš za hráče, tak jako mě nechává bys tak. Borec mě nechává, pak to tady rozjede, dívej se. Ježišmarja. Ty vole, ale vyskoč, SGA, co tam děláš? Trošku vertikális, ne, té obraně. Jaj, ty vole, tak to mělo padnout do ší, co je? Čistý, dívej se. Vyhrávka na Vince, money. Ježiš, říkám money, ty vole, co děláš? Cash. Aha, tak tohle bychom mohli vyhrát, oči. Tohle bychom mohli vyhrát. Vincent, fast break. Let's go, Vinci. Dobře. Každý svýho ší, každý svýho vypadní za tím svým hráčem a neotravuj Kempe. Dobře, dobrá dýfa, nemůže, neví nic. Vy se jako bráním. Očole, běhej! SGA-ku musíš trošku vyběhnout, víš, chlapče, bráníš. Kemp za tři, dívej se, prask to tam, wow, yeah! Co to bylo za výskok, kámo? Co to jako je? Tak, třeba kámo nedankuj s 99-kou. Proč bys měl? Ty vole, jaký dekl. Pojď. Kámo, to jako, co bylo za clonu tohle? To nedá. Ží. To je takový strašně chaotický, ty vole, to... Ten online. Tady prostě fakt nic neděláš. Tady prostě jenom běháš zleva doprava, jak točíš se tady jak špína v kýblu a čekáš, kdy budeš volný. Pojď, dělej. Dívej se, doleva, když to nejde doleva, jdeš doprava, když to nejde doprava, furt dokola. Dobře, oši, pasůvka, fake, nic, kivadlo, říkám kivadlo, rozehráš to. Dobrý, běhne ti tam SGA, proč ne? A jdeš. Oši, to je naše hra, klasika. Dobrej deku. Ale to je úplně zbytečný. Klasicky, nikdo nedoskakuje, nevadí oši, crossover, dobře, zastavíš, vystřelíš. Money! Ty vole, borec, jaký má tým a jak to tady s ním selí. Kempe, braň si ho, prosím tě. Dobře, hraje zpátky na toho Mitchella. Dobře, každej svýho, boys. Dobře, dole volničko. Nic, dívej se. Pěkně. Pojď, urveš to, je. Tak ne. Tak to vystřelíme. Money! Let's go, oši. Ty vole, jako... Musím říct, že to není úplně hard, ale... GG. This motherfucker don't miss.